Boje víry jsou opět zpátky. Každý vzdělaný člověk, každý člověk, který přemýšlí, analyzuje, studuje důkazy, ví, že svět se mění. Ví, že svět prochází tak radikálními změnami, že se za chvíli strhne veliká bouře na celém světě. Zorganizovaná, vytvořená muži, vytvořená ženami, s cílem vytvořit ve světě situaci, která zanechá lidi v ekonomické tísni, aby bylo možné ovládat jejich svědomí. Brzy mír, pořádek, prosperita a pohodlí zmizí. Díky Bohu stále můžeme nakupovat a prodávat. Díky Bohu stále máme svobodu cestovat. Díky Bohu stále máme v našich zemích mír, ale země se zoufale řítí do závěrečné války. Pandemie. Války a pověsti o válkách. Because they move once. Granted, if we respond, it is World War III, but we... Hlad. Katastrofy. Apokalyptické události před námi narůstají. Přiblížil se konec? Proroctví se odvíjí přímo před našima očima. Nepamatuji si v životě situaci, kdyby se všechny parametry slévaly dohromady takovým způsobem, že to vypadá, jako by se svět řídil přímo biblickým scénářem. Poprvé v mém životě máme univerzální situaci, kdy každá země na světě je vystavena stejným opatřením. Viděli jsme zavedení lockdownu, zažili jsme zavedení nejrůznějších opatření, pravidel a předpisů, viděli jsme nastolení mechanismů pro kontrolu nákupu a prodeje. A proroctví nám tak před očima přímo vyskakuje ze stránek Bible. Matouš, 24. kapitola, se naplňuje do písmen. Mluví se o tom, že neděle se stane dnem odpočinku kvůli ochraně klimatu. Jsme na samém pokraji naplnění proroctví. A pak se zavádějí mechanismy využívající zdravotní problematiku ke kontrole nákupu a prodeje. Pokud nepůjdete v souladu s jejich přáními, nebudete moci být ekonomicky aktivní. Boje víry jsou zpátky. Sledujte Battles of Faith. Boje víry z Bolívie s Davidem Gatesem, Christopherem Hudsonem, Michaelem Jennym a s Walterem Fightem. Od 29. září do 8. října na Red Advenir International. Další informace najdete na battlesoffaith.org. Battles of Faith. Nastal poslední konflikt.